Země uprostřed Evropy jsou místem s krásnou přírodou a dlouhou tradicí chovu skotu. Holštýnské a české strakaté krávy dávají odjakživa vynikající mléko, které je základem pro výrobu mléčných výrobků. Ty jsou pro svou lahodnou chuť a široké využití ve studené i teplé kuchyni oblíbenou součástí jídelníčku po celém světě. Základem dobrých mléčných výrobků je kvalitní mléko. Naši farmáři díky své péči a lásce k přírodě produkují mléko té nejvyšší kvality. Pomáhá jim v tom moderní technika dojení, chlazení a uchovávání mléka. Svoz vychlazeného mléka z farem je zajišťován izolovanými cisternami z nerezu. Bezprostředně po přijetí do mlékárny jsou v moderních laboratořích u mléka zkontrolovány předepsané kvalitativní znaky. České mlékařství je integrální součástí mlékárenství Evropské unie. Vysoký standard jakosti, bezpečnosti výroby, pestrost sortimentu, vysoká přidaná hodnota a především pak skvělá chuť je samozřejmostí pro naše mléčné výrobky. Vyvážíme do celé řady zemí světa a proto je zde program EU Milky Way, kterým chceme představit tyto výrobky spotřebitelům v zemích Středního východu, a to ve Spojených arabských emirátech, v Saudské Arábii a v Libanonu. Nejzákladnějším mléčným výrobkem jsou konzumní mléka a smetany. U mléka, které je vyráběno v řadě příchutí, je cenný především vysoký obsah vápníku a vitamínů. Všechny naše výrobky, které vyrábíme tady v našem závodě v Hlinsku, tak se vyrábějí pouze z českého kvalitního mlíka. Portfolio našich výrobků je poměrně široký. Kromě klasického trvanlivého UHT mlíka vyrábíme smetany, máslo, vyrábíme sušená mléka, kondenzovaná mléka, tvarohy a v poslední době i zmrzlinové směsi a ledové tříště. U nás v mlékárně vyrábíme trvanlivou smetanu, která má trvanlivost několik měsíců a používá se hlavně pro zjemnění kávy. Mezi trvanlivé mléčné výrobky, které jsou oblíbené v zemích Blízkého východu, patří také zahuštěná mléka a zahuštěné smetany, které se získávají částečným odpařením vody. Neslazené kondenzované mléko je až 2,5krát zahuštěné a následně sterilizované, čímž je dosaženo trvanlivosti 1 roku. Další variantou je slazené kondenzované mléko, jehož trvanlivost je ale dosažena přidáním cukerného syrupu. Naše výrobky jsou oblíbený jak v Libanonu, tak i v ostatních arabských zemích, kam dlouhodobě vyvážíme. Největší výhoda kondenzovaných mlék je ve vysokém obsahu vápníku, který je 2,5krát vyšší než u normálního mléka a samozřejmě tím pádem je potom vyšší výživová hodnota. Slazených výrobků vyrábíme celou řadu, od ochucených mlék až po slazená kondenzovaná mléka. Zejména u mladých lidí je to velice oblíbený klasický convenience výrobek typu on the go.
Jogurt je tradiční fermentovaný výrobek pocházející z oblasti Balkánu, vyráběný po staletí. My vám představujeme především unikátní řecký jogurt, a to ve dvou variantách, bez tuku a s 5% obsahem tuku. Řecký jogurt vyrábíme pouze z kvalitního mléka a jogurtové kultury. Tradiční, ale moderní technologií, bez jakýchkoliv stabilizátorů a aditiv. Je prostě přírodní. Obsah proteinu v tomto výrobku je 2x až 3x vyšší než v běžných jogurtech. Na 1 kg tohoto jogurtu spotřebujeme 3 kg kravského mléka. Při naší práci používáme ruce, hlavu a především naše srdce. Jsme největším výrobcem tvarohů v České republice. Tvaroh a tvarohové výrobky konzumují lidé od pradávna. Ve vhodných úpravách a ve spojení s ostatními potravinovými ingrediencemi se stávají výživným a sytým pokrmem. Obsažené mléčné bílkoviny jsou snadno stravitelné a nízký obsah mléčného cukru laktózy může být i přijatelný pro lidi trpící takzvanou laktózovou intolerancí nebo cukrovkou. V naší mlékárně vyrábíme smetanové a tvarohové krémy, které jsou vyráběny z tvarohu, ze smetany, z přírodních aromat a jsou hodné obzvláště pro děti. Tvarohy a zejména pak sýry představují nejefektivnější způsob zhodnocení mléčné suroviny, jelikož se jedná o koncentrát nejvýznamnějších složek mléka – bílkovin, tuku, minerálních látek a vitamínů. Náš sortiment čerstvých a trvanlivých sýrů neustále rozšiřujeme, inovujeme. Tak přivádíme na trh další výrobky, jako jsou biosýry a sýry z kozího mléka. Důležitými produkty v nabídce evropských mlékařů jsou také sušená mléka, která jsou vhodná zejména pro export do zemí s teplým klimatem, ve kterých je mléka nedostatek. Vyrábějí se jako plnotučná nebo odstředěná, tedy bez tuku, a jsou velice dobře rozpustná ve studené vodě. Náš mlékárenský průmysl je právem hrdý na vysokou kvalitu svých výrobků. Přesvědčte se o tom sami a ochutnejte je. Mléko a mléčné výrobky vás nejenom nasytí, ale především přispějí k dobrému vývoji vašeho těla, k růstu vašich zubů, kostí, svalů, ale také ovlivní celou řadu důležitých životních funkcí. Proč? Protože mléko je komplexní potravinou, která obsahuje veškeré základní živiny, ale také celou řadu mikronutrientů, jako jsou minerály, například vápník a vitamíny.
Zařazujte proto mléčné výrobky nejméně 2x až 3x denně do vašeho jídelníčku. Dobrou chuť s mlékem.